Doufám, že jsem vás v předcházejícím videu nalákal. Než se pustíme do práce s tím programem, byl by asi dobrý si ho nainstalovat. Jak tedy program Zotero nainstalovat? Nejprve zadejte vyhledávání Zotero do vašeho prohlížeče. Kliknete na stránku programu a intuitivně uprostřed stránky dáte download. Objeví se vám stránka s dvěmi možnostmi. Nejprve klikněte na tu levou z nich stáhnout program. Pokud nepoužíváte Windows, ale Mac nebo Linux, i tak se to dá nainstalovat. S tím ovšem já nemám zkušenosti, takže tam už si budete muset poradit sami. Každopádně věřím, že to bude intuitivní. Poté, co se nám program stáhne, otevřeme ho a projdeme standardní instalací. Instalační průvodce vás provede všemi kroky. Doporučil bych využít standardní instalaci. Zvolíte si složku, kam chcete program nainstalovat a kliknete na install. Pak už stačí jenom počkat, než instalace doběhne, jako u jakýhokoliv jiného programu. Až bude instalace hotová, můžete kliknout na tlačítko Finish a program Zotero se vám spustí. Až se program spustí, měli byste vidět něco takového. Máte pravdu. Na první pohled je to trošku stylu Windows 98. Každopádně, až uvidíte všechny funkce, rozhodně to oceníte. V tuto chvíli ale ještě s instalací nejsme úplně hotoví. Pojďme se teď vrátit na stránku, kde jsme Zotero původně stáhli. Napravo od tlačítka, kam jsme klikali posledně, se nachází tlačítko Install Chrome Connector. Pokud používáte Mozilla, tak tam bude Install Firefox Connector. Poté se vám objeví stránka doplňků. Doplněk pojďme přidat do Chromu, pokud tedy používáme Chrome, a ano, rozšíření skutečně přidat chceme. Objeví se nám v prohlížeči zde nahoře taková malá ikonka. Tu později budeme používat ke snadnému stahování různých článků nebo knih přímo do Zotera. Je to poměrně užitečné a později se nám to bude hodit. Pro Mozilla Firefox to vypadá podobně. Kliknete a budete chtít pokračovat v instalaci. Zotero Connector se vám nainstaluje, dáte přidat a objeví se vám úplně stejná ingouka, jako se nám objevila předtím u Chromu. Takhle by to bylo k instalaci všechno. Docela jednoduchý, ne? Pokud používáte jiný prohlížeč než Google Chrome nebo Mozilla Firefox, například Operu, vyzkoušejte si to. Uvidíte, jak vám to bude fungovat. Já jsem to v Opeře zkoušel, nainstaloval jsem program, i se mi tam podařilo dát to rozšíření. Už jsem plně sice netestoval funkčnost, ale nainstalovat to šlo. Co se týká Microsoft Edge, tam jsem to neskoušel, ten skutečně nepoužívám. Pokud ho používáte, myslím, že není nic složitýho přejít na jiný prohlížeč, třeba na tu Mozilla nebo na Chrome.